Dobrý den, vážení přátelé, lidé na celém světě. Předčítám to, co jsem dostal z našeho domova duchovního světa, jak od mojí Marušky, tak od všech učitelů i od Pána Boha, Pána Ježíše. A je vše zapsáno v 6 velkých sešitech za 5 let. Mám se dělat, abych tenhle úkol splnil, co jsem dostal od Pána Boha, abych to všechno vůbec přečetl. Mluvím s mojí Maruškou. Vidím tě, Rudo, jak čteš, co jsi se dozvěděl od Pána Boha. Vím, jaký jsi byl nadšený, když jsi ulehl večer a Pán Bůh s tebou začal povídat. Maruško moje, ty jsi to věděla, co přijde, viď? To víš, že jo. Já ti nemohu nic o tom povídat. To Pán Bůh sám pro tebe richtuje překvapení. To není, Rudo, všechno. To teprve přijde, to něco uvidíš a co znáš, to nebudeš ani věřit. Ty můj drahoušku, teď jsem se už dověděl, že jsi rozuměla tomu, co mi říkal archanděl Michal, když mi o tobě řekl. Tušil jsem, že jsi byla něco víc než jenom Maruška. A nemýlil jsem se. Už tehdy jsi mi byla dána z duchovního světa a nebudu se mýlit, že už jsi byla určena jako můj průvodce životem, protože se ví všechno dopředu. Rudo, přišel jsi na to sám, proto se ani nediv, jak si otvíráš dveře, jak ti řekl Pán Bůh. Byla jsi už tehdy na vysoké duchovní úrovni a všiml jsem si, jak jsi se na mě podívala, když mi to Michal řekl. Bylo mi už tehdy jasné, že jsem dostal dar od někud, co jsem ještě moc nechápal, ale tušil jsem něco neobyčejného, krásného u srdce, když jsem tě vždy uviděl. Ta návštěva v Nové Bystřici na Baště také nebylo jen tak, když přišel se mnou na Vánoce člověk, který jako neměl domov a poskytli jsme mu jídlo. Poté odešel a nikdy jsem ho neviděl. Ty jsi vůbec nic proti tomu neřekla. Určitě jsi věděla, kdo to přišel, převlečen za chudáka, a z toho mála, co jsme měli, jsme ho pohostili. Už tehdy to byl někdo z duchovního světa a zkoušel, zda a jak se zachováme, respektive já. Všechno se, Rudo, dozvíš a všichni se ti představí, i kdo to byl. Tvoje intuice byla už tehdy dobrá a nyní už všechno víš. Řekni mi, lásko, co pro mě máš a co mi chceš říct. Rudo, já jsem u tebe a dobře jsi usoudil, že se s tebou učím, co nikdo nezná a ani nemá tušení, co je v duchovním světě. Ty budeš osobně vědět tajemství, které ti Pán Bůh řekne jenom tobě. To až přijdeš, to nikdo nesmí vědět. Já už jsem pro tebe udělala, co jsem měla. Teď tě učí řeči, už jich máš hodně za sebou
a to ostatní pro tebe připravuje sám Pán Bůh. Do toho nemůže už nikdo zasahovat. To je jenom mezi vámi dvěma a nyní si jenom přej, Pán Bůh ti všechno splní, až budeš překvapený, jak rychle a dokonale. Ví, Maruško, jak se mi teď otvírá všechno vědění, jako když ho dostávám předkládané na talíři. Tak to přichází, že ani nestačím se divit, jak. Budu s tebou, lásko, ještě povídat, teď budu chvíli relaxovat a pak půjdu něco dělat. Tak jsem zase tady a chceš se mnou povídat, abych psal. Co mi chceš říct, lásko? Rudo, vidím, jak se zlobíš, že Majka si nechce přečítat, co jí chci říct. S tím, Rudo, ale nic nenaděláš, dokud to nebude chtít sama. Ví, Maruško, myslím pro děti dobře, ale oni mají svůj rozum a tak budou muset ještě nějaký ten život prožít, aby pochopili, co mají. Já to všechno přisuzuju tomu, že chodili na řehořinky a tam jim tloukli proti nám jenom svinstvo a to se jim nastěhovalo do podvědomí, hlavně s přísunem alkoholu, a tak to teď vypadá. Budu o tom mluvit s Pánem Bohem, co mi řekne. Snad bude ještě čas, aby procitli a bylo všechno v pořádku. Řekni mi tvůj názor, Maruško. Už jsem ti řekla, že musí sami chtít, ale ještě nepřišel jejich čas vědění. Tak dobře, lásko, já teď dojedu do Jindřichova Hradce a koupím ti kytičku růžiček, které máš ráda, ale už nechci vidět tvoje porvané ruce, jak si je ošetřovala. Tak Maruško, zatím končím a jedu ti pro kytičku. Nevím, jestli to zítra stihnu. Mám tě rád a dávám ti pusiny, jako ty mě pořád. Tvoj Ruda a já tvoje Maruška.